Celkem 900 milionů korun investovalo během posledních 4 let město Cheb. Některé z projektů budou pokračovat i v novém volebním období. 100milionové investice za poslední 4 roky v Chebu přinesly řadu zajímavých a potřebných projektů. Město hodlá pokračovat v nastaveném trendu. Celkem, když jsem si dělal takovou sumarizaci, tak město vynaložilo v kapitálových výdajích, tedy na investice 900 milionů korun, a vychází to kolem 30% rozpočtu. To bylo samozřejmě možné především díky dotacím, které se podařilo získat. Těch dotací bylo zhruba za 300 milionů korun. A je třeba také přiznat, že ještě přetrvává dluh z úvěru, který si vzalo město na rekonstrukci objektu za Mostní branou na kulturní dům. Tam zbývá doplatit ještě téměř 75 milionů korun. Zároveň tato akce patřila mezi ty největší, které se v Chebu realizovaly. Potom určitě revitalizace levého břehu Ohře, která stála více než 160 milionů korun. Potom revitalizace sídliště Zlatý vrch, která probíhala celým tím volebním obdobím za zhruba 65 milionů korun. Kolem 100 milionů korun se dalo do bytového fondu a na úpravu nebytových prostor. A velkou položkou byly prostředky, které šly na opravu komunikací, rekonstrukce komunikací a cyklostezky. To bylo kolem 180 milionů korun. Některé z projektů už jsou v běhu. Z větších je to rekonstrukce objektu pro domov seniorů v Dlouhé ulici, investice v průmyslovém parku na rozšíření komunikací, dětské dopravní hřiště na Skalce nebo úprava vnitrobloku obrněné brigády. Jistě to nové zastupitelstvo se bude rozhodovat, které z dalších velkých investičních akcí, které jsou připraveny na úrovni studií, realizovat. Teď mluvím například o areálu lokomotivy, o potřebě řešit buď rekonstrukci současného bazénu nebo vybudovat nějaký nový městský bazén. Velkou výzvou je taky celý areál bývalých kasáren Zlatého vrchu a navazující Špitalský vrch. A pokud jde o komunikace, tak tam čeká v budoucnosti na rekonstrukce, opravy, případně výstavby mostů částka minimálně 300 milionů korun.